Ahojte všichni, vítám vás u dalšího videa. A tohle video je s Míšou. Ahoj. A je to skořicová challenge, kterou já jsem vůbec nechtěla točit, protože jsem ji točila jen tak už několikrát a je to strašně hnusný, jenže se střednice s kamarádkou mají kanál a dělali to a já řekla, ať to udělám taky. A já jsem to nechtěla dělat sama, tak jsem tady do toho vzala ještě Míšu, která mě na to miluje. Takže my tady máme připravený plivací misky. Asi rovnou. A pitina. A teď si to teda jdeme nalít. Já se pobliju, ale jestli to jde. Počkej, Asi takový to 3, 2, 1 teď a jedna to udělá. Ne, musíme fakt obě, já se podívám, kolik je. Ale to je strašně moc. Tak nic. Tak na to kašlem, takže tvá challenge nebude. Já toho mám strašně. A počítej to, až tyhle. No. Já už bliju teď. A fakt obě. Jo. Namokři si pucinku. 3, 2 a fakt obě. Jo. 1, teď. Kiki, ty srabe. Kaši? Pojď to si děláš. Pojď tady je to úplně. O to si. Ale už se to neštápla. Jen tak pro informaci. Já jsem to taky chtěla ukázat. Já to radši vezmu, jo, ale tak počkat, já nevím. Takhle to vypadá, Já jsem do toho šlápla. Tak to vypadá, když se točí challenge. Skořicová. Takže já bych tímhle chtěla fakt moc poděkovat sestřence a kamarádce. Koukněte se na jejich kanál, jmenujou se Demons Funny LK, já to tady někam napíšu nebo dolů do popisku, to určitě napíšu. Určitě to napíšu dolů do popisku. Tak to je všechno. Tak ahoj. Čas. Ještě 4 minuty. Jsme to dělali jenom 4 minuty. Tyhle, mě je z toho špatně, jako když mě by to... Ukaž to. Já tady mám jen tam to nevěděl. Jenom takový hovínko. Vidíte, takový hovínko, sakra nevidíte. Fuj. Tak já jdu vytírat.